As I'm watching you this morning and just feeling what's going on, A jak jsem se na vás díval dnes ráno a cítil jsem, co se děje, I'm very aware of what this yes means. tak si hodně uvědomuji, co to ano znamená. It's so simple, so basic. Je to tak jednoduché, tak základní. Because what it comes down to is how much am I willing to let myself happen? Protože v posledku jde o to, nakolik jsem ochotný sám sebe dít. And it's the foundation of all personal growth and awakening. A to je základ všeho osobního růstu a probuzení. The personality is just a set of costumes that we wear, Osobnost je pouze sada kostýmů, které nosíme. that we learned to put together to be okay in the world. Které jsme se naučili poskládat tak, abychom byli v pořádku ve světě. And a lot of the personality is about surviving. A hodně z osobnosti je o přežívání. What we've learned to not be okay with. Co jsme se naučili nebýt s tím v pořádku. And the yes is this learning to be okay with more and more of what is inside the costume of the personality. A to ano je o učení toho být v pořádku, být srozuměn s tím, co je uvnitř toho kostýmu. And if you can't be okay with that, if you can't let this one be who's inside the costume, A pokud s tím nejste v pořádku, pokud nemůžete nechat být toho, kdo je uvnitř kostýmu, then all you can be in life is the costume. pak jediné, čím v životě můžete být, je ten kostým. Then all you are is a performance. Tak jste jenom o představení. It's like you're just a costume walking around with nothing inside it, Jste pak jako kostým, který chodí po světě a nic není uvnitř. acting who you think you should be and would be. A hrajete to, co si myslíte, že byste měli být a byli byste. If you found the trust and the courage to let the one inside the costume happen. Pokud byste našli důvěru a odvahu nechat dít toho, kdo je uvnitř kostýmu. And so all this exploring, this yes, A všechno tohle zkoumání, tohle ano and the no, that is what is in the way of the yes, a to ne, které stojí ano v cestě, is just inviting you to get inside the costume, vás zve k tomu, abyste vstoupili dovnitř, do kostýmu. to give up pretending that you are the costume. Abyste vzdali to, že předstíráte, že jste tím kostýmem. I mean, it's ridiculous to think that you are the clothes you're wearing. Je to přece směšné myslet si, že jste tím oblečením, které nosíte. But the world is a very ridiculous place. Ovšem svět je velmi směšné místo. Pick up any fashion magazine, Vezměte si nějaký časopis s módou and what it's telling you is you are the costume and the makeup that you're wearing. a ono vám to říká, že vy jste tím kostýmem a make-upem, který nosíte. And without a good costume and a good makeup, you're nothing. You don't count. A bez dobrého kostýmu a make-upu nemáte žádnou hodnotu. And although it's very focused at women, A přestože je to hodně zaměřené na ženy, the message is just as strongly conveyed to men. tak tahle zpráva chodí stejně silně i k mužům. You know exactly how you're supposed to be and behave as a man, as a male. Vy taky víte přesně, jak se máte chovat jako muž. You're supposed to be strong, you're supposed to be self-assertive. Máte být silný, máte stát sám za sebou. You've got to be better than everybody else in the competition. Musíte být lepší než kdokoliv jiný v soutěži. You've got to look good Musíte dobře vypadat, and look male. vypadat mužně. And the bullshit goes on and on and on about who you're supposed to be and how you're supposed to be. A takhle to pokračuje, kým vším byste, jak byste měli být. And it's easy if you're just listening to the world A je to jednoduché, pokud pouze posloucháte ten svět, to completely forget about how you really feel inside this costume, abyste zcela zapomněli na to, jak se opravdu cítíte uvnitř toho kostýmu. because all your effort is going into trying to be who you think you're supposed to be.
Protože veškeré vaše úsilí se směřuje k tomu, že se snažíte být tím, kým si myslíte, že byste být měli. And all I'm saying all weekend to you here A to, co říkám já, proč jste tady přišli, is, hey, forget who you're supposed to be. je zapomeň na to, kým si myslíš, že bys měl být. I want to meet you. Chci si setkat s tebou. I want you to meet you. A chci, aby ty si se setkal se sebou. I want you to discover what it's like to let yourself happen, Chci, abys objevil, jaké to je, když necháš sám sebe dít. both for the magic of letting yourself happen Pro tu magii toho, když sám sebe necháš dít. and for the incredible adventure A pro to neuvěřitelné dobrodružství. of experiencing what happens between you and other men and women Že zakoušíš to, co se děje mezi tebou a ostatními muži a ženami. when you stop just presenting them with the costume Když přestaneš jim prezentovat jenom ten kostým and you let them have the experience of you happening. a necháš je, aby mohli mít tu zkušenost, že ty se děje. This podcast is of Lowen talking in one of his Art of Being workshops. His website is www.artofbeing.com.